Ahojky, vítejte na mém kanále. Abych vám o sobě něco řekla. Tohle je moje první video, jo. Takže doufám, že se vám bude líbit. Jsem teda Verča, tady se jmenuji jakoby Very, je mi 14 a chodím do 8. třídy, jo. Mám teda mladší ségru, jmenuje se Kája a určitě ji na mých videích uvidíte, jo. Já jsem si tady tak dneska napsala seznam, co všechno vám chci říct, jo. Já taky vám chci říct, že vlastně jakoby mám svůj small business, jmenuji se Nika Bracelets a mám to teda jenom na Instagramu, každopádně prodávám to vlastně na Vintedu, takže pokud byste měli zájem, tady vám dám Instagram a můj Vinted, tam, kde jakoby prodávám. Pokud by vás zajímalo nějaký takovýhle téma, tak mi určitě napište do komentářů, protože já budu ráda za každou zpětnou vazbu, pokud jakoby třeba máte nějaký nápad na video, určitě mi to napište do komentářů, já fakt budu moc ráda, jo. Jako další bych vám chtěla říct, co můžete jakoby na mém kanálu čekat, nebo co jakoby tady vlastně budu dělat, že jo. Mě hrozně baví natáčet vlogy. Tohle video nevím, kdy vydám, ale vydám ho podle mě ještě dneska, teda bych vydala už jakoby rovnou jeden vlog, který je z Drážďan. A jinak teda můžu tady natáčet třeba DIY, pak mám třeba připravený room tour, nebo prostě cokoliv jiného. Nebudou to furt jenom vlogy, bude to určitě i něco jiného, bude to takový rozmanitý. Budu natáčet prostě jakoby různé věci, prostě to, co mě zrovna napadne, to natočím. Jo, doufám, že chápete, jo. A jak už jsem teda jednou tady říkala, určitě mi napište nějaké jakoby nápady na videa, a nebo co byste třeba chtěli prostě vidět úplně jako první ode mě video. Budu fakt moc ráda za nějaký nápady a tak dále, jo. Třeba by vás mohlo zajímat, jak často budou vycházet videa. Já jsem si jakoby tak říkala, že by mohly vycházet jakoby každý týden třeba jeden vlog, nebo prostě každý týden jedno video. A já nevím, jo, nejsem ještě úplně tak jakože, tohle je moje první video prostě, jo, takže já vůbec nevím. Ale určitě bych chtěla mít jakoby minimálně jedno video do týdne nebo do 2 týdnů. Jo, takže by to bylo prostě nějak takhle. Každopádně, jak říkám, prostě nebudou to určitě jenom vlogy, budou to i prostě jakoby jiný videa, takže to bude dobrý, jo. Taky mě ještě napadlo, že bych klidně pak někdy v budoucnu mohla natočit Q&A, třeba by vás to mohlo zajímat, takže klidně mi můžete napsat do komentářů, jestli vás něco zajímá. No a jak jsem se k tomu dostala, tak mě fakt jakože já jsem si třeba dělala vlogy pro sebe. Jo, já prostě jsem něco natáčela, pak jsem si to sestříhala a bylo to jakoby jenom pro mě. Ale říkala jsem si, že jako já to vlastně můžu někam dát. Takže jakoby asi takhle. Prostě už jsem jakoby díl natáčela a já už jsem na YouTube přemýšlela jakože docela dlouho. Prostě když to tak vezmu, tak vždycky mě to tak jako napadlo, ale jakoby ono pak z toho nějak sešlo, takže jakoby už jsem o tom přemýšlela díl, jo. A prostě jsem se rozhodla teď. Doufám, že jste se tady v těch pár minutách nějak jakoby seznámili se mnou a doufám, že se vám jako budou líbit moje videa. Fakt mi napište klidně, jaký prostě nějaký nápady na videa. Já fakt budu hodně ráda, protože jakoby víc lidí, víc nápadů, jo? Ráda, když dáte like, odběr a vidíme se u dalšího videa. Čau!